Marč, já teď s Lizou nemluvím. Mohla bys mi podat ten sirup? Prosím tě, podej oci sirup, Lízo. Marte, řekni tátovi, že mu podám sirup pouze v případě, že jim nepoleje žádné maso. Ty si máčíš párky v sirupu? Marč, řekni Bartovi, že si chci dát sklenici sirupu jako každé ráno. Řekni mu to sám. Ignoruješ Lízu, ne Barta. Barte, řekni matce, že jí děkuju. Homere, máš mluvit na mě? A za druhé jsem slyšela, co jsi řekl. Lízo, řekni matce, ať do mě nereje. Tati, s Lízou přece nemluvíš. Barte, do pokoje.